já už jsem to trochu říkala minulou neděli. A on, já nevím, říkám, no ale prostě nemůžeš mi to říct, jako... No, tak se odpomíte. Let's go!
Kdo? Stejně Kevin. Co dělá?
Thank you.
Thank you.
Thank you.
1万人してる人違うんじゃない。Pak jak Logan mu chytil úplný nesmysly. Chytal, vole. Víš, kolikrát mi na to pomohlo? Ale podle mě mu to pomohlo. Tak doufám. Jako, sice nevyhráli, ale fakt chytal božský hámo. Chytal, víš, víš to. Zásahy tím kolíkem na konci. Čaše do rády. To seš vždycky, když hraješ jinde. Vždycky, když hraješ jinde, tak seš také klidnější, že? Když to posereš, tak co? Tady ten, ne?
prostě nejlepší. Na konci tabulky si to předmě dáme. Že oni jsou za nám nebleci. Co? Oni jsou za nám nebleci. Ne, to je to obrovná. To je to obrovná. To je to vezme. Zavinil jsem to já, jako jsem viník, ale spíš bych řekl, že byla chyba na autě. Ne, ne, ne. Až bude přerušení. Tak jsme zahli do toho.
loser byl, že... Já ne, že? Takže jsme se potkali. Tam byl průser v tom, že mě selhalo ABS. No já nevím, jestli jsem nějak špatně třeba vyřadil ten kvalt nebo něco, ale prostě jsem dupl na brzdu a nic, jenom jsem slyšel. Takže jsem už nějak 10 metrů předtím věděl, že v něm skončím, protože s autem přijelo, naproti jsem se potkat nechtěl, na druhé straně slow, s tím jsem se taky potkat nechtěl. Tak jsem říkal, okay, tak prostě... A můj Volkswagen Golf. Plus, to je z roku 2008. Nevím vůbec co. Ty piče, dobře to stuklo. Miro, kam jedeš? Teďka už ale jako hodně do tuhýho. Chci vidět bitku? Já jsem se nedíval. Já jsem to neviděl. To není nahraný. To dám special. Co mi voda sám? Okay.
dělám prdel, že jo? Tak ty vyděšíš, že jo, tím zapěšení, co? Jsem nám byl do pěti. Hodinu 20 jsem to řešil. To ještě jsem měl štěstí, že týpek byl docela v pohodě, takže jako... Kolik tady ty zrovna jeli kolem, ne? Jakože fakt, že jeli kolem. A že... A zastavili. Jo, hrdka. Tak... Ale spíš to, že... Vlastně, že jo, chci po vás, tak tam už funguje. Ale jsem dal to celou sezónu, vole. Nevím, co jsem. Tak je, to se nevěděl. Šima si teďka čuchl a zahodil to. Pičo, dobrá bomba, ale Miro.
Nájezdy ne? To vypadalo jako, že se balijou. Ne, ne, ne.